Byly jednou dvě houby, přáli si mi děti, tak se modlil jich Bohu. Bůh jim požehnal. Houby se rozmnožily a najednou z toho byla houby rodinka. Byli si báječně, užívali si života, ale chtěli mít více houbových dětí. Tak se znovu pomodlili, Bůh požehnal, rodinka se rozrostla. Jak si užívali života, modlili se k Bohu, byli spokojeni, tak jim Bůh znovu požehnal, aniž by o to žádali. O, takhle dopadla celá ta původní dvojička houbová. Měli děti jak smetí, všichni byli spokojeni, že tak nádherně vypadají. Takže to